Jako každoročně, i letos právě probíhá Den otevřených dveří Horizontu střediska volného času. Chceme ukázat školám, veřejnosti a dalším zájemcům a účastníkům, co vše naše středisko nabízí. Všichni si mohou prohlédnout naši budovu, naše odborné učebny, cvičebny, naši dětskou skupinu, dětskou školičku, dětský klub, prýzet klub mládeže, mediální studio, kovodílnu, dřevodílnu, komunitní kuchyňku a další. Chceme, aby účastníci viděli, co všechno děláme a také si vybrali z našich kroužků, protože nyní právě probíhá přihlašování, a to zejména i do nových kroužků, jako jsou latinskoamerické tance, drumstick, chucking, Lego robotika a spoustu dalšího. Dnes jsem zavítal na Den otevřených dveří do střediska volného času Ivančice. Já bych chtěl říct, že středisko volného času, ač krajská organizace, vždy patřilo a bude patřit do Ivančic. Já jim děkuju za to, že pro děti chystá takový krásný kroužky, chystá zábavu pro děti, chystá naplnění volného času. Jak říkám, funguje to tady a doufám, že to fungovat bude a věřím tomu, že město Ivančice bude nadále dobrým partnerem této krajské organizace. Jsme rádi, že naše středisko využíváte. My se snažíme, abychom zaujali všechny věkové kategorie, od nejmenších až po seniory. Já osobně jsem velmi pyšná na to, že naše středisko se rozvíjí již 38 let. Také jsem velmi pyšná na úžasný profesionální tým, jak interních, tak externích pracovníků. A také jsme rádi, že vy všichni k nám chodíte, protože bez vás by se také naše středisko nemohlo rozvíjet. Já bych chtěl poděkovat za pozvání. Prošel jsem si všechny ty aktivity, které zde jsou. Je to úžasné, děti určitě si zde najdou svoje, to, co se jim líbí, co by je bavilo. Mají zde možnost tak, jak venkovního vyžití, tak samozřejmě můžou si vyzkoušet polytechnické dílny, něco si vyrobit, holky něco uvařit v kuchyňkách. Takže si myslím, že ta akce je opravdu skvělá a stojí za to.